Zdárec lidi, moje jméno všichni moc dobře znáte a kdo ne, tak pravděpodobně není stejně cílová skupina pro tohle video, což nám vůbec nevadí. Já bych se rád dneska pobavil ohledně té zprávy, co jsem psal na Facebook, a to konkrétně, jakým způsobem bychom mohli pozvednout kvalitu tady toho našeho kanálu, nebo spíš jakým způsobem oslovit víc lidí, dejme tomu. Na YouTube je výborná věc a je to tadyhle z toho příspěvkování nějaký. Já jsem si to zapnul a od teďka mi budete moct tady s tím pomoct. Jedná se hlavně o lidi, kteří umíte aspoň nějak malinko, možná trochu líp anglicky. A jde o to, že ve chvíli, kdy umíte anglicky nebo zvládnete prostě přeložit nějaký text, konkrétně spíš to, co říkám, tak máte možnost vložit do mých videí takzvaný jakoby překlady nebo taky titulky. Neříkám, že bychom měli překládat celých 1000 videí, to by bylo asi na 3 roky práce pro strašně moc lidí najednou, ale spíš si myslím, že od teďka nějaký videa, kdybyste mi chtěli pomoct, tak určitě uvítám, když mi s tím helpnete. Pro ukázku ukážu, jak to funguje, tady dole v popisku je odkaz, dám tam něco ve stylu tyjo, výroba titulku nebo tak něco, s odkazem otevře se vám takovýhle okno a naskočí vám videa, u kterých to můžete jakoby v podstatě upravovat. Neznamená to, že kliknete na jedno video a může ho upravovat jeden člověk, to není pravda, můžete to upravovat v 50, ve 100, ve 1000 lidech, je to úplně jedno. Zároveň samozřejmě podotýkám, bude to procházet mojí kontrolou, aby tam nebyly nějaký úplný bluffy, kdybyste tam chtěli, já nevím, trolit nebo něco takového, tak to ne, samozřejmě. Podíváme se, jak to funguje. Poslední video, který jsem vydával, tak je tady Windrangerka. Jazyk je tady čeština a angličtina, pokud bychom chtěli třeba, nebo jelikož já bych rád oslovil i nějaký třeba Angličany a je blbý to, že oni se na to nemůžou podívat, nebo nezajímá je to tolik z toho důvodu, že prostě mi nerozumí. Já sám to vidím tak, že když se dívám na nějakou dotu, tak je to většinou maximálně anglický prostě mluvící člověk. Ale už se nepodívám na nějakého Němce nebo něco takhle, protože prostě absolutně nevím, o čem malé. Nicméně, kdybych tam měl titulky, tak mi to nedělá takový problém. Každopádně, podle toho odkazu uvidíte nový video, kliknete tady přispět a přehodí vás to na takovouhle stránku. Jsou tady dvě záložky, popis videa a titulky samotný. Popis videa je v podstatě to, co, kde bude ten odkaz i na to titulkování a podobné věci. Jsou tady nějaký popisky ode mě, kdybyste chtěli něco přeložit, typu jako je třeba tady příspěvky, že jo, karta, PayPal a takovýhle věci, jak by tam bylo pravděpodobně donate nebo tak něco. To se dá samozřejmě taky tady překládat, kdybych měl čistě český popisek, dá se to přeložit i do angličtiny. Ale to je to méně zajímavý, daleko víc zajímavý jsou titulky samotný. To vás přehodí do takovýhleho v podstatě malinko nastavení, jo. Tak já nevím ani jak to nazvat, prostě je to tady rozdělení na vteřiny, jak já jsem si říkal, že by to bylo asi jednodušší nebo nejjednodušší tohle. Tak tím způsobem, že se takhle spustí video, já doufám, že mě to nebude úplně moc přeřvávat, já, nebo víte co, to je asi tady zvuk plochy si tady stáhnu úplně na minimum, aby to moc neřvalo. Nějak asi přibližně takhle. A podíváme se někam dál, tady je pořád to intro, tak někde tady počítám, že začínám kecat. Tak ne, ještě ne. Jo, tady začnu kecat. Co je super na tom to, že prostě máte chvíli, můžete tam nahodit nějaký věci, ve chvíli, kdyby vás to dělalo víc lidí, tak si myslím, že ten jeden díl, který má třeba hodinu, tak pro jednoho člověka je to strašná práce, ale jakmile na tom dělá třeba 20-30 lidí, tak si myslím, že to majte za chviličku hotový a strašně moc byste mi s tím pomohli. Každopádně, tady se podíváte, jsou tady jednotlivý takový buňky, ty už jsou přednastavený, když do toho kliknete, automaticky vám to označí tu vteřinu, kde to je, dá se to roztahovat, zkracovat, jak dlouho chcete, aby to tam bylo. Pro ukázku tady něco narychlo vyplním, ukážu vám, jak to funguje. Tak, tadyhle, jak vidíte, tak tam mám nějaký ten úvod klasický. Zdárec lidi, moje jméno je Jinjin a vítám vás. Moje jméno je Jinjin, dejme tomu bych asi končil jedním tím titulkem. A protáhnul jsem to tam, kde to přibližně končí, takže to by bylo asi takhle. Hi guys, my name is Jinjin. OK.
A teďka, když se podíváme zpátky, ono se to dá teda ještě jedna věc, abyste nepřeskakovali takhle na rychlovku, jako já to dělám teďka já, tak se to dá i stáhnout, odtáhnout, přiblížit, oddálit a takovýhle věci, abyste jakoby daleko líp v tom mohli skákat tady tou lupičkou. Tak, posuvník, tak vyloženě tadyhle ten červený trojúhelník. A teďka už si můžete podívat, jak by to vypadalo. Vidíte? Strašně jednoduchý. Další zase by pokračovalo, že jo, a vítám vás tady u té hry, dneska budu hrát Windrangerku, bla a tohle. Tak to už by se zase psalo třeba sem, do toho dalšího. Jo, vidíte to, já tam nakonec budu mít střih malenko. Dement jsem úplně zapomněl vám ukázat, co s tím ve chvíli, kdy to budete mít hotový. Jakmile po případě budete na to mít třeba, nevím, 10, 20 minut, půl hodiny, řeknete si, jo, hele, tak dneska mám zrovna chuť, že bych Dinovi pomohl, tak tady něco nahodíte a potom nesmíte zapomenout dát publikovat. Protože ve chvíli, kdybyste zapnuli nebo vypnuli prohlížeč, tak se to všechno smaže, nebo dáte ukončit, nebo smazat koncept. Ukončit je v podstatě, že vypnete tu stránku, smazat koncept znamená, že to, co jste tam do té doby udělali, tak se prostě vymaže. Ve chvíli, kdy chcete opravdu, abych se na to podíval, popřípadě si myslíte, že je to teda hotový, tak dejte prosím publikovat a mě to tam potom vyskočí, že mám tam nějaký nový titul, jdeme tomu mrknu na to a pokud to bude super, tak samozřejmě to zveřejním. No a tak, já to nebudu dál protahovat, ať to video nemá zase 10 minut nebo něco podobného, protože to bych tady mlel akorát to samý dokola. Takhle to funguje, já budu moc rád, když mi pomůžete, samozřejmě nechci po vás, abyste dělali 100% překlady, nechci po vás, abyste dělali 100% úplně všechno nebo zpětně. Nic takového, otázka, jestli vůbec je někdo z té naší základny, kdo by tady to zvládnul překládat nebo tak. Pokud jo, budu vám hrozně moc vděčný a děkuju vám za to, že vůbec jste se na tady to podívali a popřípadě to třeba možná i zkusíte. To je ode mě asi všechno momentálně. Jak už jsem psal, to jo, vstal jsem trošku později, takže zároveň to musím zkrátit vzhledem k tomu, že za chviličku utíkám do práce. Takže tak, konec, šmitec. Těším se na vás příště, mějte se zatím parádně a čavas.